Čau lidi, dneska tu máme další video a budeme si otevírat tady ten dárek. Takže vyndám ho z tašky. Tak, je to zabalený v izolepě a v papíru ještě. To bude dlouhá cesta se k tomu probojovat. Jdem na to. Dobrý, já to rozstřihnu prostě někde. Zkusím. Dobrý, tak tady ne. Tady. To není v papíru, to je taková ta izolepa, co? Barevná, nebo barevná prostě. Musím to roztrhat. To nejde. V kolik je to izolepě? Hej, tak a dost. Co to je? Tady. Tak. Už to dá. Tak. Zatím ještě nevím, co to je, ale začínám tušit. Je to něco hodně roztomilého. Dobrý. Tak už to bude. A já už asi vím, co to je. Podle mých výpočtů, který nikdy nejdou, tak je to Spider-Man. Ne, už vím, je to pavouček Lukas. To jsem si vždycky přál, ten je hrozně roztomilej. Koukejte, zadeček, prdilka, roztomilej. A příští video uvidíte na rybářském táboře, tohle byl takovej unboxing a už se na vás všechny moc těším, tak čau.